No jo, mastodon. Ty jsou krásný, vy. Tady si jdu na křivo stopadli. Takhle, co takhle? Jo. Barborko, ty strašně smrdíš. A celý svět se o tom doví. Převlíkneme vám pelíšek, dětě. Já říct, to necháme asi Štarku oblízat. Jo, jo. Tak, podívej se na mě. Ty jsou krásný, viď. Chtěla bys si nějaký zlobka. Já jsem pro. Ne, ne. Aspoň takže bar... jsme se zbavili Karinky a Arvenky. Arvenky nemůžeme. Jo, Karinky můžeme, Arvenky ne, jo. Ta svý Arvenka línavá. Někomu jí můžeš darovat. Třeba má v ně svojí. To nejde. Arvenka se darovat nemůže. Jo. Řekni jim to. Ti. Jsou unavený. Jo.